Čau lidi, já vás vítám z dalšího videa, ještě než se do toho pustíme, tak bych vám chtěl všem poděkovat za to, jaká jste skvělá plazí komunita a za to, že na mě koukáte a líbí se vám moje videa. Pokud je na mém kanále někdo novej, zajímá ho content o plazech, budou se mu moje videa líbit, budu strašně rád, když mi dáte odběr. A samozřejmě, když už mi dáte ten odběr, tak nezapomeňte kliknout na zvoneček, abyste dostali upozornění pokaždý, když natočím nový video. Není to nějak extra pravidelně. A čemu se budeme v dnešním videu věnovat? V dnešním videu vám povím něco o tom, co se událo za poslední 3 týdny. Někteří z vás budou něco tušit, co se týče Instagramu a TikToku, tak tam se to mohli vidět. Ne všechno, ale něco z toho. Potom se podíváme na to, jak určit správně pohlaví u gekončíků nočních, pak gekonů zasnatých. A na to, na nějaké informace k inkubaci vajec, k tomu, jak dlouho to samicím trvá, než nakladou vejce, jak dlouho trvá inkubace, na jaký teploty by se ty vejce měly inkubovat a tak dále a tak dále. Uvidíme, kolik nám potom zbyde času a když nám zbyde trochu času, tak nějak zaimprovizuju a ukážu ještě nějaký další zvířata a něco o nich povím. Tak. Nebudu zdržovat a jdeme na to. Co se týče posledních 3 týdnů, tak se toho událo docela dost. Koupil jsem si masožravou rostlinu, můžu vám ji ukázat. Tady máme, nevím přesně vědecký název, nevím ani český název, každopádně je to taková ta hustá kytka, co má ty laloky a je v nich ta voda. Vždycky, když jsem si je koupil, tak mi pošli, protože jsem nevěděl, jak se o ně starat. Teď to taky nevypadá úplně nadějně, i když už vím, jak se o ně aspoň trošku starat. Koupil jsem je na terénní burze v Ústí, kde jsem měl premiéru a jsem tam prodával nějaké své pagekony. Tak, další věc, která se udála, že jsem si přivez další pšovku červenou, zbarvení Stardust. Teď si nespomenu na pohlaví, zatím se to nějak neřešil, bylo mi určený samozřejmě, ale nepamatuju si teď, jestli to je sameček nebo samička, ještě malinká, chtěl jsem jí vyndat, každopádně včera jsem jí krmil docela dost velkým holetem, je to na ní vidět, má tam tu bouli, nechci jí vyndavat, nechci s ní manipulovat a je zalezlá v ukrytu, takže ji ani neuvidíte na kameře. Každopádně v příštím videu někdy, když si samozřejmě vzpomenu, tak vám ji ukážu. Pokoušel jsem se o páření z cinku, tedy květ obrovský, a samec. To trošku nevybral, chytil samici za čelist, trošku to zmáčknu, mám podezření na lomeninu. Není to tak, že by nemohla úplně žrát, ale blbě se jí žvýká, nemá to vykloubený, ale s panem doktorem jsme se shodli, jelikož mu nefungoval ten rentgen, takže jsem si tím nejsem jistý, jestli to má nalomený, pohmoždění nebo cokoliv. Ale shodli jsme se, že je minimálně nějakých 20 dní měsíc určitě nepevnou stravu, takže bude dostávat jenom kašičky. Má to malinko to oteklý, ukážu vám to. Já nevím ani, jestli to bude vidět, ale můžete se podívat vlastně tady ze spoda té čelisti, jo, že opravdu tam má jenom takový malinkatý odřeníček, ale ty ligy mají opravdu silný stisk a na tu horní a dolní čelist to opravdu byl tlak od toho samce. Jo, jinak co se toho páření těch cinků týče, tak teď jim pomalu začíná sezóna, ten podzim většinou to bývá u těch indonéských cinků a opravdu to páření občas může být fakt divočina, takže pokud se budete pokoušet pářit tyhle zvířata, určitě u toho stůjte, neodcházejte pryč, mějte připravené rukavice, háky, abyste mohli to nějak korigovat, po případě rychle odtrhnout nebo prostě to ukončit, kdyby se to opravdu vyhrotilo, takže by si šli po krku a chtěli by se zabít, protože to se rozhodně stát může. Jo, dost často vídám na Facebooku lidi, že je chovají spolu. Ano, může to fungovat, můžete je chovat spolu. Zrovna jsem se bavil nedávno s jedním kolegou chovatelem, který takhle to měl a pak se mu to jako vymstilo nějakým způsobem, že opravdu se mu trošku porvali, když u toho nebyl. A to je jenom, to je ještě jako dobrý, trošku porvali, opravdu se můžou zavraždit. Jo. Potom další zajímavá věc, teda to úplně není jako moje novinka, ale to novinka mojí přítelkyně, natočíme si o nich i video. Tak to jsou gekoni panenský, říkám to doufám správně, gekon panenský, teď si nespomenu na vědecký název, tady vám vyjede. Je to malinká ještěrka, která je známá tím, že se dokáže, nevím správně to vědecký slovo, omlouvám se za to, když tak vám to tady vyjede, ale dokáže vlastně se rozmnožovat sama od sebe bez samce. Jo, něco podobného dokáže třeba i anakonda velká. Jo, že opravdu, když nemá toho samce, krize, dokáže v podstatě, teď to řeknu hodně laicky, vytvořit svůj vlastní klon a porodit svůj vlastní klon, aniž by byla oplozená samcem. Jo, opravdu můžete mít třeba 3 samice, teď zase zpátky těm gekonům panenským, můžete mít třeba 3 samičky v terárku a když budou mít vhodné podmínky, tak vám budou klát vejce a z těch vajec vám samozřejmě budou líhnout další malí gekonci. Tak. A poslední pozitivní věc je, kterou jste určitě viděli i na Instagramu a Facebooku a TikToku, kde mě můžete sledovat, tak je to, že tagové se začaly pářit. Začalo to probíhat tak velice zrychleně, protože už nemám moc času.
Godzilla začal tady vyjíždět po jizce, jako fakt nadrženě, tak si říkám, OK, kámo, půjdeš k Elišce, sice už je jako čas na to zimování, chtěl jsem vás dát spát, neměl si chutě, teď máš chutě, tak to zkusíme. No co, k Elišce, první den to moc nešlo, jo, opravdu jsem měl strach, já jsem měl prostě strach, protože Eliška byla opravdu velice agresivní a fakt ho šla zabít, za což Godzilla byl velice gentle, ale jenom se jako fakt snažil spářit. No tak asi po hodince, co jako to bylo, chvíli v klidu, chvíli napjatý, chvíli v klidu, jsem je oddělil a druhý den jsem si řekl, OK, zkusím to znova, prostě on tady do ní furt dělá, ale kámo, tak asi máš dost energie, tak si to pojď zkusit. A opět zase byla to jak bitva kaiju, vypadalo to nějak takhle. Takže fakt jako divočina a po nějaký hodince a půl už to Godzilla fakt nevydržel, otevřel tu svůj, jo, když bych představil, jak Eliška, když otevře tlamu na plnou hubu, jak to vypadá takhle. Když Godzilla otevře tlamu na plnou hubu, jak to vypadá takhle. Jo, takže on zprávu otevřel ten bagr, takhle jí nabral na celý to v půlce těle jí nabral. Trošku jí cvaknul, takhle jsi mi dvakrát zajebal Eliška jenom, OK, tak ukázal jsi mi to, máš dost cíli, kámo, tak já ti to teda povolím, dávám ti zelenou a začne se pářit od té doby, je to asi 5 dní se nepravidelně páří, dokud vlastně bude s ní v tom teráriu, bude se chtít pářit a on ho bude akceptovat, tak ho tam nechám, protože tím je větší šance na to, že se zvoní oplodní a že opravdu nějaký vajíčka budou. Dokud nenaklade, pořád to není 100%, ale můžu říct jedno, začala stavět velice intenzivní hnízdo, už jsem jí tam dal 3. tašku sena a ty tašky jsou fakt obrovský. Jo, jsou to takový obrovský tašky plný sena a ona je narve do ukrytu, který zabere prostor jako 4 tady ty boxy, dejme tomu, jo. Soutěž lidi, myslím na ní, vím, že měla být už v tomhle videu, už měla být v tom předešlém videu a pravděpodobně v tom předešlém videu, protože jsem ji sliboval za 6000 odběratelů. Mám tady ceny, já vám ji ukážu, abyste si nemysleli, že vás jenom táhám za nos, že furt prostě kecám, odaluju to, protože nic nemám, tak se bude soutěžit o 1, 2, 3, 4, 5 tělen z těch balení, potom o 1 tajto větší nebo středně velký balení, doktor Rako, a potom 2 menší sáčky doktora Rako. A ta soutěž, už mě něco napadá, něco se mi rýsuje, vypadá to na to, že se to opět odehraje na Instagramu a bude to soutěž formou sdílení ve stories, po případě zase nějaký fotky terárek, fotky ubikací, fotky vašich mazlíčků, po případě k tomu nějaký text, proč na mě koukáte, jestli jsem vám něčem pomohl, po případě jestli vás bavím, nebo i klidně nějaká konstruktivní kritika, i to má šanci vyhrát, jo, určitě, prostě dám si to potom do Instagramu, jak máte takový ty uložený videa, mám tam třeba My Life a ještě něco, pár srdíček, tak jsem přijal ještě soutěž a opravdu každý, kdo to pošle, kdo mě tam označí, tak tam bude potom, bude to tam navždy, nebo dokud se ta soutěž neuzavře, aby opravdu se všichni mohli podívat, jak to, kdo tam je, jo, aby se tam viděl a potom to uděláme zase nějakou formou losování, po případě hlasování. Dejte mi vědět do komentáře, jestli by se vám takovýhle typ soutěže nebo takovýhle a další ceny líbil. Mně se to docela zamlouvá, ale chci to mít opravdu, opravdu extra dobře promyšlený a nechci vás tím zklamat, jo, protože opravdu mi na vás záleží, jsem rád, že na mě koukáte a dělá mi to velkou radost a je to pro mě i velká podpora. A teď už teda nebudu zdržovat a jdeme na ty děkončíky. Určíme si pohlaví, podíváme se na dospělý samice, dospělý samce, nemám tady teď mláďata, co se pagekonů řasnatých týče mláďat. Tak u mláďat se dá dobře poznat pohlaví nad 10 gramů, pokud máte takovou tu zlatnickou lupu, nebo prostě jakou tu šperku na ty šperky, prostě fakt takovou tu mini lupu, co se na ní takhle podíváte a hledáte vlastně nad tou kloakou takovou tu střížku mezi těma zadníma nohama z těch černých pórů a to je vlastně sameček. Jo, na těch 10 gramů už se to dá poznat na 100%, pod těch 10 gramů horko těžko, teď jsem právě na burze, tak mi to tam určovali 2 slečny, protože já tu lupu nemám.
jsem si to nemohl určit, to pohlaví. A jo, bylo mi to i potvrzený, že opravdu po těch 10 gramů je to tak na 70-80% to určení. Jo, na těch 10 gramů už to samozřejmě jde. Ukážu vám samozřejmě dospělce, u těch pakekům je to velice jednoduchý, jo, tam je to prostě úplně na, do očí bíjící, u těch gekončíků je to taky velmi jednoduchý. U mláďat, co se týče mláďat, tak no, řeknu to až při tom, co je budu ukazovat. Takže první si teda řekneme něco o tom gekončíkovi nočním. Kdy lze začít pářit? Ideální váha pro páření samic je 50 až 75 gramů. Jo, od těch 50 vejš můžete pomalu začít pářit. Samozřejmě většinou to je tak v tom jednom roce věku. Co se samců týče, tak tam bych doporučoval páření, nebo už můžete zkusit páření, když jsou trochu menší, klidně kolem těch 40 gramů, ale už kolem těch 25-30 gramů už jako začnou mít chutě, jo? Takže je to na vás, každopádně vždycky je důležité dávat pozor na ty samice, aby jim to nějak neublížilo. Takže samičky 50 až 75 gramů. Tak, jak dlouho trvá, než gekončík noční naklade ty vajíčka? Většinou to trvá zhruba tak 16 až 22 dní. Dělal jsem se na to ještě takový výzkum, abych neplácel úplně blbosti. Někdy to pravděpodobně může trvat i trošku díl, ale z pravidla prostě těch 16 až 22 dní. Potom, co ty vajíčka nakladou, tak samozřejmě vajíčka vyndáme, vezmeme mobil nebo svítilnu. Mám tady, já jsem tady měl takový zasvítilný vajíčka, ne, nemám, že vám to neukážu. Když budete držet vajíčko, vezmete svítilnu, koukejte na mě, jo, a představujte si, že v ruce držím to vajíčko, prostě v ruce držím bílý vajíčko, je bílý, zasnu si klidně světlo, nezasnu, protože to by mě bylo by vidět, ale představte si, že jsem si zasnul světlo teďko, jo. Tak. Zasnul jsem si světlo, držím to vajíčko, mám svítilnu v ruce z mobilu nebo prostě nějakou baterku svítící, jo, chápete mě. Položím to vajíčko přímo na tu svítilnu a budu s ním otáčet jako s válečkem, dokud nenajdu kruh života, což je opravdu taková tečka růžová nebo červená, červený kroužek uprostřed tečka. Dost často určitě jakoby spíš zahlídnete ten kroužek, občas ty vajíčka jsou samozřejmě špinavý, můžete je trošku očistit prstem, rozhodně na ně nešahejte vlhkýma rukama nebo mokrýma rukama, prostě opravdu je očistěte, no ani bych je nevofoukal, ale tě neposlintáte, jo, velice jemně prostě sundat ten, tu rašelinu, pokud to bude blbě vidět, ale většinou, když to prosvítíte, tak to je krásně vidět i přes tu rašelinu, pokud máte trošku trénovanější oko. Co se týče inkubace vajec, jak dlouho to trvá? Jak byste měli inkubovat? Takže určitě inkubace vajec velice jednoduchý, vezmete si nějakou takovou krabičku, určitě několikrát menší, ke který budete potřebovat víčko a do toho víčka uděláte tak jednu dírku. Do takovýhle krabičky si nasypete vermikulit, který je vlhký, dost vlhký na to, aby byl fakt vlhký, ale ne, aby z něj úplně kapala voda, jo, aby tam nebylo mokro. Do tohohle z toho vermikulitu posadíte ty vajíčka, můžete tam trošku víc jako zamáčnout, nemusíte se bát, samozřejmě s citem, abyste je nepraskli. A ten kruh života musí vždycky mířit nahoru, jo, to si pamatujte, kruh života musí mířit nahoru. Tuhle tu krabičku zavřete víčkem a pak týhle z té krabičce to dáte do inkubátoru, což je v podstatě taková vedná, buď taková třeba od Reptiplan, takový ty velice jednoduchý inkubátory z polyesteru a z topního kabelu a toho, jak se tomu říká, termostatu, a nebo jsou pak různý třeba takový jako od Teramaster, takový hodně kvalitní inkubátory, na který se taky chystám. Jak dlouho ta inkubace trvá? Inkubace vajec trvá z pravidla u gekončíka nočního nějakých 35 až 90 dní. Jo, záleží to samozřejmě na teplotách, čím vyšší ty teploty budou, tím rychleji se ten plot bude vyvíjet, ale na druhou stranu pak ten plot může být slabší, může pojít cokoliv, nebo prostě ten jedinec potom vlíhnutí, ale dejme tomu, u těch gekončíků to hlavně ovlivňuje potom pohlaví. Jak dlouho bude ta inkubace vajec trvat? Takže pokud budete inkubovat, začneme od těch nejnižších teplot, na nějakých 25,5 až 26 stupňů, dejme tomu 26 stupňů může být, tak ta inkubace by měla trvat nějakých 90 dní a 100% snůžky by měly být samičky. Ještě jsem neřekl, samičky jak pak gekonů, tak gekončíků nočních kladou po dvou vajíčkách vždycky. Jak dlouho trvá inkubace vajec u tady těch ještěrek? Takže pokud budeme chtít samičky, budeme inkubovat na nějakých 26 stupňů a ta inkubace by měla trvat nějakých 90 dní. Pokud budeme to chtít tak půl na půl, volil bych teploty 27 až 28 stupňů, víc ne. A inkubace by měla trvat nějakých 70 až 80 dní s tím, že by se to mělo líhnout i to, dejme tomu půl na půl. Pokud budeme chtít pouze samečky, zvedneme teplotu na nějakých 29-30 stupňů, v některých případech jsem četl sami 31 stupňů, to už mi přeje moc.
tam by ta inkubace měla trvat dobu nejkratší, opravdu nějakých těch 35 dní a lihnout by se měly samečci. Každopádně berte v potaz to, že to může být i takový risk, že ty plody potom můžou být slabší. Jdeme se podívat na to pohlaví. První si ukážeme, jak poznáte samečka. Tohle je Marek Eben, já ho nechci nějak extra stresovat, každopádně na chvilku ho budu muset trošičku zafixovat, abyste se na to mohli vůbec podívat, jak to vypadá. Vidíte momentálně nad kulakou takovou střížku, to jsou vlastně ty pory, to mají jenom samečci. Tak, už se mu to moc nelíbí, tak ho nebudeme zdržovat a vlastně tady ještě se můžete podívat u kořene ocasu. Když se podíváte, tak tam uvidíte dvě takové bulky a to je vlastně ten schovaný hemipenis. Jo, hlavně se můžete podívat na tu střížku z těch pórů, která je jasně vidět. Co se určování mláďat týče, tak vám neřeknu přesnou váhu, ale už kolem těch 20 gramů, když budete koukat přesně na ty bulky u toho kořene ocasu, tak to je velice hezky poznat, akord pokud těch výkončíků máte víc a máte z čeho porovnávat, tak to je opravdu velice jednoduchý, mnohem jednodušší než u těch pagekonů a ty výkončíci taky z mojí zkušenosti o něco rychlejš rostou než ty pagekony, jo? Takže než se dostanete kolikrát na těch 10 gramů těch pagekonů, ale to je jedno, k tomu se dostaneme, k tomu mám taky ještě co říct. Tak, teď si samozřejmě ukážeme samičku, jak to vypadá, opravdu tam uvidíte, všimněte si toho rozdílu, že střížka tam nebude. Bude tam taková jakoby střížka z šupin, ale nebudou tam ty porky, takže možná střížku lehce uvidíte, ale neuvidíte vlastně ty černé tečky. A hlavně jí taky chybí ty bulky u kořené ocasu, jo? Je to velice jednoduchý na to rozpoznání. Tady máme samičku, je trošku špinavá tam od substrátu. Pardon, já to nedokážu ani zaostřit, já tady prostě nemám kameramana. Každopádně uvidíte, že tam tu střížku není vidět a nejsou tam vidět ani žádné bulky pod tím ocáskem. Tak. Teď se teda vrhneme na ty pagekony řasnatý, kdy začít pářit, nebo kdy můžete zkusit začít pářit, dát k sobě dát samicím samce podobně. Není vždycky to tolik o věku, každopádně vždycky je to tak nějak kolem těch 10 měsíců až jednoho roku. A ten pagekon, nebo hlavně ta samice by měla mít 45 gramů plus, takže od 45 gramů nahoru samec samozřejmě může být trošku menší, pokud to zvládne a pokud bude mít už chutě. Tam si nejsem přesně jistý tu váhu, ale tam bude to bude tak těch 35 až 40 gramů ta počínající váha na to páření. Jak dlouho to trvá, než samička naklade, většinou to trvá těch 30 až 40 dní, takže co ten měsíc, co měsíc a půl, prostě většinou dávají ty dvě vajíčka. Inkubace vajec. Opět postup stejný jako vykončíka nočního, co se prosvícení týče, co se inkubace týče, každopádně tam jsou trošku jiné teploty. Ta inkubace by se měla pohybovat od těch 22 do těch 25,5 stupně. Dokonce jsem se bavil právě s jednou chovatelkou, co je inkubuje dokonce na nějakých 20 stupňů, 19 stupňů. A to právě proto, aby ty mláďata byly potom co nejvitálnější, co nejzdravější. Takže měřte na tu teplotu, dejme tomu nějakých těch 22 stupňů klidně, aby to trvalo nějakých těch 90, snad až v určitých případech to může trvat i 120 dní, ta inkubace. Ale budete mít jistotu, že ty mláďata budou krásně silný, čilí. Co se mě týče, tak mě se líhly po nějakých 70-80 dnech, jsou taky krásný čilí, ale možná, kdyby se líhly po těch 90, tak by byly ještě trošku větší, než jsou momentálně teď, jo? V momentálním věku. Takže určitě rozhodně dejte si na čas, ať jsou ty zvířata co nejvitálnější, co nejzdravější. A co se teplot týče, tak jako u gekončíku vám to tak neovlivní to pohlaví. Jo, jsem o tom přesvědčený, mám to i vyzkoušený, jo, protože jednou jsem musel inkubovat mláďata na nějakých 26 stupňů, protože jsem neměl jiný volný inkubátory kvůli těm tagům. A i když některé vajíčka se opravdu pokazaly, tak pár mláďat, který jsou vitální a zdraví, nebo byly vitálně zdraví, už mají nový domov, tak to byly samice. Jo, takže jako prostě úplně ta teplota to tam neovlivní, spíš to ovlivní jakoby rychlost vývoj toho plodu, což může mít negativní efekt. Jo, takže na to si dejte pozor, berte to v uvážení. Tak a teď se podíváme na to, jak rozlišit pohlaví u těchto zvířat. Co se týče mláďátek, opravdu je potřeba ta minilupa, koukáte vlastně na ty pory, v podstatě hledáte to samé, co má ten gekončík, akorát u těch mláďátek je to fakt blbě vidět a 100% to určíte až nad 10 gramů. Teď teda na ty pagekony. Jo, opravdu u těch pagekonů je to tisíckrát snažší než u gekončíků, i když u těch gekončíků je to taky samozřejmě velmi jednoduchý, když víte, co máte hledat. Tady máme třeba tady tu nádhernou samičku, ani nemusím zvedat, ukazovat kloaku nebo něco takového. Podívejte se tady vlastně k té kloace, že tam nic nemá, chybí ocásek, ano. Tak, šílený. Takhle vlastně vypadají
99,9% pakekonů v přírodě, nemyslím to zbarvení, ale ten chybějící ocásek, opravdu nenajdete tam pakekona, co jsem, jsou tak plachá zvířata, tak lehce se jim ten ocásek pouští v tom, v té volné přírodě, že stačí, když někde štěkne pes prostě pár metrů od stromu a ten pakekon pouští ten ocas, jo. Takže opravdu v přírodě je ocas sama najdete, každopádně v zajetí ty ocasy mají a ty generace a generace odchovaných v zajetí už ani ty ocasy tolik poušet nechtějí, opravdu většinou buď se ten pak jako nějak skřípne, nebo ho do ocasu kousne jiný pak jako, nebo opravdu se nějak extrémně vleká, ale můžu vám říct, že kolikrát jsem prostě tady musel frajera lehce prostě za ten ocas vzít a vůbec nic se mu nestalo, tohle je teda taky samička, jo, to je dalmatýnka. U tý se mi vlastně stal takový neduch, když vlastně měla letos první snužku, tak se mi trošičku malinko odvápněla, už je to teda dobrý, no u těch pagekonů se to občas stane. A každopádně tady máme tohle z toho vyklutlýho fréra, protože ten se teď chtěl furt pářit a neměl úplně takovou chuť k jídlu. A můžete se podívat, že vlastně na ten osos má už takový zvedlej a má tady dvě takovýhle bouličky, kouličky. Jo, a doufám, že to je vidět na té kameře. A to je vlastně hemipenis, jo, nejsou to varlata, je to hemipenis, který je vlastně schovaný u toho kořene toho ocasu a díky tomu velice jednoduše poznáte, že to je samec nebo samice a velice na oko to jde poznat od těch 20 gramů, jo, že opravdu už to je poznat, že to bude kluk nebo holka. Takže tak. Tak lidi, to by bylo pro dnešní video tak nějak všechno, pokud jste to dokoukali až sem a video se vám líbilo, moc vám za to děkuju, nebo jsem moc rád, takhle, pokud se vám líbilo, budu samozřejmě rád za like, za nějaký hezký koment, po případě nějakou konstruktivní kritiku, co se vám třeba nelíbilo, ale když to podáte jako kreten, tak se taky budu chovat jako kreten, jo? Takže to očekávejte ode mě. Každopádně, já vám moc děkuju, že jste se koukali, můžete se těšit na další video, kde se podíváme na to, jak správně připravit krajty na páření a na sezónu. Co vy na to? A už možná padne i ta soutěž. Každopádně, tady byl váš ještě Žižík generál. Go! A zase příště.